Vapet Production uvádí v hlavních rolích v českém znění Václav Postránecký a Jaromír Meduna v italském filmu Bláznivá komedie 2. Bláznivá komedie, smích, smích, smích. Plakátová služba. Já, tak pojď. Šťastná koupel, radost z vany. Ne, díky. Říkám vám, že nechceme. Možná, je čistý, nerozumím. To nevidíte? Ne. Hrozně, jak jsou ty lidi vlezlí. Hele, on slítnul. Vůz číslo 7, slyšíte? Ozvěte se. Nejsme náhodou číslo 7? Víš, já nevím. Nemůžu si vzpomenout. Mrkni se, jestli to nemáme na autě. Myslíš napsaný? Tak počkej. Ne, to bude. Neklepal někdo? Ať vejde. Dále. No tak co? Na co se ptáš? A nestihl jsem to přečíst. Nebylo moc času. Podívám se. To zkontroluje. Jsme to my, odpověz mu. Pardon. Jo, tady je vůz číslo 7. Mluvte. Okamžitě jeďte do ulice Del Pendio. Zraněný řidič motocyklu. Zapni houkačku. A sundejte mu přilbu. Jo, jistě. No, jenom raději ne, ne, kdo ví, jak je malé. Nebojte se, nic nedávat. To musí udělat doktor. Podívejte se. No konečně. Prosím vás, podržte mu hlavu. Ale jinak si nehybejte. No! On
Oni ho snad zabili. Co děláte? Další idiot. Jezdí na motorce bez helmy a když má malér, volá o pomoc. Takový mám nejradši. Jo, tyhle frajery s knírkem. Člověku se dělá nad jejich blbostí špatně. Pane, ale ten motorkář je... Ale vždy... Tečal, pardon. To snad... Pardon. To snad ne. Sakra. Co se děje? Moje hlava. Bože, co je? Mleč, kreténe. Ne, já nejsem zraněný. Ne, to je omyl. Já nejsem zraněný, cítím se báječně. Pánové, to je omyl. Já se cítím báječně, puste mě. Nekecej nám do toho, co pak nevíš, že jsi v rukou odborníků. Uspěj ho kyslíkem a nezapomeň na masku. Ne, já nechci, puste mě. Na masku? Tak, už je maskovaný. A jeď! Pro Boha! Máme toho zraněného už naloženého. Je to v cajku. Ne. Číslo 7, kde teď jste? Já nevím, ale... Čapneme ho dole pod schodama. No mi řekni, kam ten mizera zmizel. No, já nevím, ale najít ho musíme. Zpřerážím mu hnáty, až ho najdu. Ha, pohle, to je náš motocyklista, předjíždí. Jak to, že mě předjíždíš zprava, ty frajere? Já tě naučím. Nastup, pane, sundavej si tu masku, jo? Pane, jste těžce raněný, nesmíte se hejbat. Musíme vás dopravit do nemocnice na neurologii. Pomoc, pomoc, zakraňte mě. Hej, ty sebevrahu, ty jsi mi nerozuměl? Okamžitě nastup do vozu, jo? Nemáme jenom tebe, neštví mě, dělej! Ne, počkej! Tady máš pítě kyslíku! Teď jsi mě fakt naštval, okamžitě si nastup! A pokud mě neposlechneš, skončí to s tebou špatně! Dej mu rany z milosti! On si nakonec ublíží sám! Mamma mia! To je fofr. Jeď! Ne, nechte mě na pokoji, slyšíte? Nechte mě. Já jsem advokát, nechte mě. Ta závora! Jde dolů závora, dávejte pozor, co tam jde! Máš, to byl strike. To dokážu běžně. Chvíli tam vydrž, jsme hned zpátky. Kam s tím? Pardon. A tohle? Pospěš. Jedu pro něj. Já jsem advokát, já jsem advokát. Ovšem, že jsi advokát, jo. Neměl hlému a má asi odkud mozku, pokud nějakej má. Jsem advokát. Jo, jistě, vezeme vás k soudu. Plastická chirurgie, operační sál. Jsme připraveni. Můžeme začít, pane primáři. A výborně, dejte jí narkózu. Co budeme dělat s tou dámou? Oboustranná úprava, zvětšení poprsí. Fajn, uděláme jí pořádný balóny. Já jsem advokát! Je hezký konat dobro, že? Jo, to jsme zachránili teprve jednoho toho pitomce. Ten na nás bude vzpomínat. Se slzama v očích.
To jsou oni! Dobrý zničit pověst naší nemocnice! Utíkají na infekční oddělení! Chyťte je! Za nimi se budou divit, až je chytneme! To je ortopedie! Zaber! Musíme pryč! Dělej! Ne, se mne! To je porodní! Už to na mě jde! Rychle! Jdou do oddělení tropických chorob! Podezřelý z krádeží v supermarketech. Jeďte hned do přístavu. Šéfe, jdem na to. Mám zavolat policii. Co? Už žádný pití. Zmiz! Pane, z mýho podniku! Check out your hand for me! You fucking man! I like very much to be here! I have a light! To je on! To je podezřelý individuum! Moc podezřelý. Moc podezřelý. Jdem na to. Co je? To je nějaká past. Určitě. Tohle nás nejspíš narafičil on. Podívej, ten bazaný. Napřed ho prohledáme, jestli není ozbrojený. No, co vyvádíš? Když ho prohledáváš takhle, vypadáš podezřele víc ty. Whisky, já jsem tě nesledoval, vážně. Koukneme mu do kapesky. Stojí, všiváku, stojí. Ani se nehni, ať tě můžu... Dělej, co máš? To má pistoli. Počkej, ty lumpy, já ti ukážu. Promiň. Ne, nezlob se, bolí to. A teď zase já. Podrž ho. To jsi byl na oblídce, co? To se děl já. Promiň, já. To nic, dobrý. Co je tohle? Obušek. To je na pořádný flaster. Podívám se mu na papíry. Chceš advokáta? Koukneme na to. Ukaž. Bože, má moji fotku, to jsem přece já. Vzal jsi mu šrajtofy, zloděj! No. Dej mu ukrást úřední osobu, to je trochu moc! No, bum, bum. Chcete pomoct? Ne, už jsme ho zvládli sami. Pádej, přijel tě odvoz. Jo, jdeme. Dělej. Šup. Sedej! Promiň, toho auta jsem si nevšiml. Takovejhle arzenál měl u sebe kriminálník jeden. Čau! A nechte ho v té base schnít! Ničemu. A teď ještě zkontrolujem v obchodě nouzový východy. Nouzový východ. Jsou vylomený, bude asi uvnitř. Dopadneme ho přímo příčinu. Jo, nemá šanci. Jo, ha! Promiň, co to bylo? Máme přece zbraně, ne? Ale... Dal jsem ti je. Kdy? No, přece... Ale ne, já jsem je... Mluv, co si? Dal tomu policajtovi. Perfektní.
Tak co? Už jsi vyzbrojený? Jo, až po zuby. Mám úplně všechno, co je třeba, jo. Počkej, vezmi si taky pár rachejtlí. Mohli by se nám hodit. Díky, dám si je do kapsy. Ty člověk nikdy neví, znáš to. Jdeme na něj. Jdeme na něj. Dobře. Já půjdu tudy. Tak já jdu tam. Kdo je to? Neboj se. Jsem neozbrojená úřední osoba. Mají na to zvláštní paragraf. Vykopnu dveře. Ne, oni tam se mají, lva. A ukousne mi nohu. Poslyš. Nejsem tu sám, člověče. Je tady druhý policista. Má pistoli a má koule. Takový. To zvíře mi zničilo uniformu. Mně, úřední osobě, a trhni si ty potvoru. Určitě mezi náma může vzniknout yoga. Mluvíme stejnou řečí, ne? Co? Já ti... Promiňte! Já ho viděl. Kde přesně? Potlouká se tu mezi regálama. Sleduj ho. Teď se zastavil. Jseš blízko? Blízoučko. Nezapomeň, chcem ho živýho. Jednu mu vraž. A co když mu urazím hlavu? Na to kašli. Připravený. Dělej. A jsi si jistý, že to byl on? Popravdě. Víš, teď, když se ptáš, tak bych řekl, že... Vytřu ti zrak. Co? Proč? To nebudeš muset, já vidím dobře. Omyl, to vás praštil tenhle pán, víte? A praštil vás hned dvakrát, já to počítal. Co teď? Máš harpunu. Cože? Tu harpunu. Podrž to. Moment. Hrom, viděl, co s tím udělal? Koukněte, podle odboru nám zrovna končí směna. Víte, já bych šel, vy s ním zůstanete? A ne, já půjdu s vámi. Vy můžete zůstat, pane. V klidu si svářejte, mohl byste jen zavřít dveře, až budete odcházet. To víte, zloději jsou všude. Fajn, tak se mějte. Moc nás těšilo, pane. To nám nedělejte. Plníme jen svou povinnost. Co teď? Máme ho. Pardon. Nemáme ho, řekl bych. Skoro. No, běž tam a pal po něm koulem. Koulema. To je výborný. Koulema do něj. To bude ono. Hej! Ha, ha. Hej, tady jsem! Tady! Tralala! Zamířit a hop!
Čopak. Hlavně klid. Jen klid. Chyť si mě. Stop násilí na stadionech! Zachráním tě! No vidíš! Vylez ven, tak pojď! A to je úleva. Máme ho! Pardon? Dovnitř! Rychle, zmizíme odtud, to je šílený. Zdrhnem tudy. Ne, tudy ne, trpím zábratěma. Podívej. Vida. Tady se schovám. Jo, to by šlo, jo. Promiň. Tak schovej mě, tak mě schovej. Jo, ale kam? Nebo jak? Počkej, kbelík, je tu kbelík, tu máš. Tak, no a co já, co teď? A co já? Schovám se sem. Schovám se sem. Tak jo. Snad to vyjde. Sakra. Je pryč. Je pryč! Tak kde pak si pořád žiješ? Jak je ti? Sundej to ze mě! To... Proč se tváříš tak divně? Tak počkej, vytáhnu tě. Nepust mě, ne! Vylez! Napusím si, nevlezu, ne! Poslyš, je uvnitř, čeká na nás, můžeme utíct. Nemůžu se dívat dolů, je mi zle, je mi na zvracení. Chceš vypíchnout oči? Ne. A zavázat? No, víš, to by pomohlo, kdybych to neviděl. Jdu takhle správně? Jo, jo, skvěle. Je to široký? Jo. Jak asi? Téměř jako chodník. Aha. Mám pocit, že chodník právě skončil. Mám jít na druhou stranu? Ne. Je tu moc velký provoz. Drž se vpravo, tam je stezka pro pěší. Vpravo. Tak jo. Pardon. Běž. Poslyš, co to je? Vypadá to jako paní. Prdlej si, to jenom šlapka. Šlapka říkáš? No, je to možný, že... Stůj. Jen klid. Ty jdi první. Jo. Já mám strach. To dělej ty závratě. No, co máš v té kapse? Přece pendrek. Ještě jeden? Jo, tohle je totiž ten můj původní pendrek. Zkouj ten jazyk, než si ho překousneš. Pojď. Už běžím. Poslintal jsi mi celý krk. To se ti omlouvám. To nic. Když se
sexuálně vzruším Slintam jako doga. Jdeme. A bože, to je on! Víš, já jsem myslel, že je někde uvnitř, nebo že je dole. Musíme se schovat. Rychle. Jdeme tudy, vylezeme nahoru, tam těm hodinám. Hes! Pojď, svezeme ho, toč s tím. Rychlejc. Přidej. Co je? Chytli ty rachejtle! Uhoří mi zámek! Počkej! Jak je? Co je? Proč jsi sundal tu markýzu? Bude už připravený? Co? Jo, myslím, že už je úplně připravený. Upozorňujeme cestující, že vzhledem k nečekané stávce palubního personálu budou všechny pravidelné lety odloženy na neurčito. Bezva! Dneska stávkujou! Takže dnes pracujeme my. Dneska my, ano! Jde natankovat plnou nádrž. Rozuměl? S plnou? Ne. Jo? Běž a nezdržuj mě. Já musím k telefonu, za moment nám začnou všichni volat. Protože já jsem na kerosin alergický. Haló? Zde aerotaxi. Říkáte Frankfurt? Nad Mohonem, jo. To nebude žádný problém. Haló? Kamže to? Z Tyrany přes Bari? A pasažérů je kolik? 6000? Ne, to není možný, ne. Objednejte si na to loď. Prosím. Musíme se na to podívat. Poslední dobou nám velmi stoupla spotřeba. Co to tam děláte? Nějaký cvok. Víte, dobrý den, jen jsem chtěl, jestli byste, pardon, dávejte si větší pozor na oheň, ten oheň.
A jsou pryč. Dej to na maximum. A co teď? Tady budu v bezpečí. Vlezu sem. Tady mě nenajdou. Jdeme na to? Co teď? Zkusíme tuhle turbínu. Tak jo. Vypni to! Vypni to! To byl rachot. Ach, můj Bože. Konečná vystupovat. Pardon? Au, dávejte pozor, na co nohy, tu děláte? Tak jedu. Kudy, prosím, pane. Počkejte, to je příruční zavazadlo. A teď vy? Ne, ne, já nejsem zavazadlo, já jsem advokát. Prosím. Prosíme, vážené cestující, aby se odebrali ke vstupní kontrole a vyřídili potřebné formality. Ty máš zkušenosti. Jsou tyhle aerotaxi spolehlivé jako jiné linky? Drž se mě a zachovej klid. Tak jo, budu se tě držet. Počkejte, pomůžu vám, důstojný pane, můžete se na mě slepě spolehnout. Pojďte pozor, na cestě leží hůl, abyste přes něj neupadl a neublížil si. Kuřáci nebo nekuřáci? Nekuřáci. Zaplatíte za nadměrný zavazadlo? Nemám žádné zavazadlo. A ty pneumatiky na vašem těle, ty jsou co, paní? A projednou. Dovolte. Klid, tady nikdo předbíhat nebude. Dej přednost, tady. Oh, pardon, neviděli jsme se. Bohužel ne. Ale vždyť on vůbec nevidí. A jo, nevšiml jsem si, nemusíte se bát. Postarej se o něj, dáme vám pěkný místo u okýnka, ha? Tak fajn. Tak jo, jdeme, důstojný pane, spokojen. Promiňte, můžeme si být tím letadlem úplně jisti? Tady jste v rukou odborníku, vy idiote. Promiňte, nemohli jsme se už někde vidět? Svět je maličký jako vy, tak jděte už. Pomozte promiňte, mi, důstojný nemůžu pane. Se dostat Madam, počkejte, ne. Já vás tam zarazím, vidíte? Zaberte! Zatlačím! Nedělejte mi tu bordel, stoupněte si do řady. Jsme siamská dvojčata. Z přízvuku se nezdá, siamci, nesiamci, letíte spolu? Jo. Kuřáci, nekuřáci? Já jsem kuřák, já ne. Vy dopředu vedete na ocas. To nejde, jsme siamská dvojčata. Koukněte, nařízení platí pro všechny, ať jste cizinci nebo ne. Pojď složit tu kontrolu. Dovolíte, pane? Co to se děláte? Bože, to bolí, my jsme snad přirostli. Dámo, pánové, vítejte na palubě. Za okamžik startujeme. První přistání bude Frankfurt nad Bohadem, kam patrně dorazíme, řekněme, mezi 7 a 13 hodinou, když to všechno půjde dobře, samozřejmě. Žádáme vás, abyste seděli vzpřímeně a pečlivě se připoutali, rozumíte? Jo, pokud chcete kouřit, klidně kuřte. Co se má stát, to se stane. Vytáhni ten krám. Počkej, opravdu ho mám vytáhnout? Bože ne, to nevytahuj! Ale klapky, to teď potřebujeme ke vzletu. Hotovo. Dobře, jdeme na to, jdeme na to, hopla. Na
Dámy a pánové, dobrý den. Věnujte svoji pozornost bezpečnostním opatřením našeho letadla. Kyslíkové masky jsou uloženy v označeném prostoru. Na podlaze letadla jsou umístěny hasicí přístroje pro případ požáru. Nouzové východy se nacházejí ve středu letadla. Jeden po vaší levé, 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 ruce druhý popra, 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 popravé. V případě nevolnosti najdete na zadní straně sedadla před vámi vhodný sáček. Použijte ho způsobem, jaký vám předvede náš steward. Dámy a pánové, mluví k vám kapitán letadla. Letíme dostatečně vysoko a příslušnou rychlostí. Teplota při zemi se zdá celkem příznivá a viditelnost, no, řekl bych, že slušná. Ne, děkuju, děkuju, ne, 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 nemejte to, nemej to. Ne, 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 vždyť je to čistý, ne, děkuju, řekl jsem, že je to čistý, ne, ne, ne. Klid! Zachovejte, prosím, klid, skoro nic se nestalo. Haló? Voláme kontrolní věž Frankfurt nad Mohanem. Tady je aerotaxi Pizza 18. Žádáme od vás povolení, jestli můžeme přistát. Já? Přistaneme, já? My ale nejsme Frankfurt, my jsme Miláno, jsme Miláno. Miláno? Jak to Miláno? Nedělej si srandu, jo? To není sranda, tady Miláno, tady je letiště Miláno. Fakt Miláno? Domluv se s ním. Takže to, co jsme minuli, byla dálnice v Meleňánu? Meleňánu. Miláno, ozvi se. Kde vůbec jste? Jak to myslíš? Náš radar vás nezachytil. Vypadá to, že letíte moc nízko. To je možný, ale my vás vidíme perfektně. Pouhým okem přepínám. Ale my vás nevidíme. Na našem radaru vás nemáme. Jsme přímo nad váma. Moc nízko, číslo 18. Mamma mia, to je bolest. Oh bože, mamma mia. Oh bože, mia. Pardon, pardon. Oh bože, smrče nad mnou. To je hrozná bolest. Personál vás ujišťuje, že je vše pod kontrolou. Musíme záchod. Podává se občerstvení. Dovolíte? Necháte mě projít, prosím. S váma dvěma jsou pořád nějaký potíže, já se protáhnu. Co zase vy dva, kam pak jdete? Na záchod, máte tam ale málo místa, nevyjdeme se dovnitř. A právě proto by měli jít nejdřív, ona pak vy. Pochopte konečně, že jsme siamský dvojčata. Aha. Ovšem, pánové, naše společnost je velice tolerantní. Vyjeli jste si na výlet? Ano. Příjemnou zábavu přeju. Nevejdeme se sem. Tak. Netlačte se. Ale vejdete, uvidíte. Kde je, prosím, záchod? První dveře, co najdete. Děkuji. Jen si couvnu, vydržte důstojnosti. Tudy, tudy, jsou to tam ty dveře. Co vy dva tam uvnitř? Co je? Ty tam potřebuješ jít taky? Nemáš něco s ledvinama? Jaký pak ledviny? Neviděl jsi, jak mi dal ránu mezi nohy? Projíte, vy nejste letuška? Jo, ale s koulema. Oh, tady to je. Co se to sakra děje? Co to je? A můj balón! Můj balón! Kde mám svůj balón? Můj balón! Chci svůj balón! To je můj balón! Uvidíte se, klid! Tady je ten balón! Budu vás žalovat, já jsem... Nechtěl byste se už přestat rozčilovat, budu vás žalovat, nebojte se, jste v rukách odborů, chápete to, ne? Proboha, kam jdete, kam jdete? Vraťte se, vraťte se! Vraťte se!
Klid, prosím! Pomoc! Upadl mi balón! Co se neděje? Přestaňte už odpalovat! Paní, hlavně zůstaňte připoutaná, nikdo nenavíjí pokyny. Zůstaňte připoutaná a basta. Nikdo ani hnout. Pás, připět! Klid, zachovejte klid, situace je plně pod kontrolou. Pomoc! Co to? Už balón! Já nemám balón! Jděte už si balónem do prdele! Už balón! Žádnou paniku! Uklidněte se, situace je plně pod kontrolou. Klid! Já už toho mám dost, já vystupuju, za letu se nevystupuje! Vy vrahové jste, vrahové! Vemte to. A je to. Tady kontrolní věž Casablanca. Blanka, měli jsme letět do Franty nad Mohanem. Pokud říká Casablanca, je to Casablanca, ne? A vypni ho, nebo nás bude pořád otravovat. Aha, vypínám. Když pominem nedůležitý odchýlení z trasy a pár detailů na premiérový let, to zas nebylo tak špatný, ne? To jo! To bych řekl. I s nima je to dobrý, to je víc než dobrý. Přežili 3 pasažéři, přežili dokonce ti 2 Siamci, oba dva. Jo, ty 2 exotický hošani, co se zavřeli na záchodě, jsou tam zavřeny už od Milána. Koukni se, co vyvádějí za prasečinky. Prasečinky? Proč já? Proč? Pořád jenom já. Běž. No, snad neohrozí moje přistávací klapky. Pánové, holčíci, vše v pořádku? Ne? Co to bylo? Bože, dovolte dotaz, promiňte. Nebyl by tu mezi vámi doktor? Já. Těm dvěma pánům je asi zle. Já Ospěšte, jsem ale pojďte. Doktor Práv. Doktor Práv? Bože, a to nevadí. Lepší něco než nic. Pojďte se podívat, pojďte. Halo, je tu právník. Vyrazím dveře. Ne, nejsou zamčené. Já otevřu, mám zkušenosti. Zachraňte mě! Ne, nechte se vcucnout, jste náš poslední pasažér! Ale neusáhlejte mě, sotas nedržím! Já jsem pomůžu ti! Advokát, 1, 2, 3! Přišli jsme i o advokáta! Nemocnice Casablanca. Já jsem advokát! Genitální plastická chirurgie. Kde to jsem? Tak tohle je ten transexuál? Uděláme mu pěknou novou frndičku. Je tu příšerný průvan! Víš, co mě ale štve nejvíc? Všechno už tak hezky šlo a my se teď zřítíme dolů! Hoďte se mu vykůželí! Všichni zpravděte svoji pozici, rychle! Jedu! Zastřídejte rychle! Pokračujeme. Všichni nástup! Rychle nástup! Pohyb! Jste jako starý báby! Seřadit se do trojstupu! Dělej, tak hoďte sebou! Rychleji! Pohyb! Tak pohyb!
Co vy dva? Co je tohle za opičárnu? Čelem vzad! Čelem vzad! Otočte si čepice! Tohle je nějaká provokace. Pardon, není ten šátek proti slunci? Je, ale má se nosit vzadu! A, víte, pane, ale slunce je tamhle před náma. Jo. Mordie. Seržante! Ano, pane! Je to špatný, chlapi. Už dlouho nebyl na velký. Má zácpu? Ne, ve válce mu poranili střevo. Dostal za to metal. A ani metal nepomohl, aby se mohl... A poklusem! Ta pevnost se bude blízkat jako Grand Hotel. Běžte! Rozkaz, pane! Vás 10 první ložnice. Vás 10 uklidí druhou. Ty zbrojní sklad. A vy dva noví. Máte ksichty akorát tak na hajzli! Pane, promiňte, předpokládám, že to říkáte jemu. On má takový ksicht. Schlápnout! No. Padejte! No. Vezmete kyselinu solnou a vyleštíte je loktem! Rozchod do práce! A hop. A dveře. A hop. A už zbývá jen ten plukovníků. Speciálně ošetření koncentrovanou kyselinou solnou. A ten driach je ale bomba. Dveře. Dveře. Co to je? Tohle je asi průšvih. Takže za trest dostanete 6 hodin přivázání za palce. To beru. Raz, dva, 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 vydrž to, vydrž to. Za chvilku už oba dosáhneme dolů. Opřete se do toho. Drž ho pořádně. Pořádně, je to nepřítel. Pořádně, drž ho pevněji. Hop. Natrhni mu prdel. Já mu ukážu. Hajzlovi, drž ho. Já se snažím. Nešetři ho. Prohledej ho. Pohyb! Hop. Nadělám to správně, co? Jo, teď si to zkusíme s bajonetem. Půjč mi tu pušku. Jo, to je dobrý nápad. Mně taky jednu. Ha? Připravit? Hop. A hop! Tam je tam plukovník sedí. Plukovníku, nebojte se, ten bajonet hned vytáhnu. Hlavně klid. To bude. Pomoz mi s tím. Já to vezmu tady nebo tady. Co jste to udělali? Proboha! To samo my za nic nemůžeme. Raz, dva, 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 raz, v každém případě si zkomplikovali život. Nemají nás už za co pověsit. Příště už nás nemají za co pověsit. To jsem zvědavý, jak to příště vyřeší, pitomci. Já bych věděl. Pozor! A teď budeme pokračovat ve výcviku. Granát si uchopíte levou rukou, vytáhnete pojistku, odpočítáte do 6 a odhodíte. Takže je to jasný? Ty, začni. On, že jo? Ne, ty! Tak dobře, já, pardon, jen si to zopakuju. Vytrhnout jako první tu pojistku, moment, a počítat 1, 5, 6 a hodit, tak! A je to. Je. Ne. Já ho mám! Věděli moc dobře, za co nás mají pověsit. Na tohle jsem si nevzpomněl. Velitelství. Pozor!
Dostali jsme právě ověřenou zprávu, že se v oáze Tereb začínají shromažďovat vůdci všech pouštních loupeživých kmenů. Je to jedinečná příležitost, jak je zlikvidovat všechny najednou téměř jediným granátem. Vím, že každý z vás by se rád chopil této příležitosti a ověnčil se slávou. Ale bohužel potřebuji pouze dva odvážné muže, kteří se vplíží do nepřátelského tábora. Kdo z vás se hlásí k tomuto nebezpečnému poslání, nechť udělá krok před. Bravo! Ale pane, tak to není, my dva jsme přece vůbec... A protože jde o sebevražený úkol, hned teď vás za něj rovnou vyznamenám in memoriam. Já? Přistup vojáku. In memoriam? Tak já budu vyznamenaný in memoriam? Děkuji vám. Padlým! K pocti zbraň! Proč pak brečíš? Ty jsi ho znal? To jsi vlastně ty. Čau. Upřímnou soustrast. Jsme na místě. Tamhle je to ležení. Koukni. Ale! Někdo sem leze. Co uděláme? Musíme je překvapit. Jdi svázat velbloudy. Já? Hej, co je? Svázal jsem je. Výborně. Jdem, nejdřív zabereme tu věž, pojď. Bratsky nahoru! A vzdejte se! Pokud chcete, zavolejte svýmu advokátovi. Odhoďte všechny svý zbraně! Hele, určitě jsou všichni tady. Ti kápové? Dej mi granát. Jo, počkej. Kde ho mám? Na tady ho mám. Potřebuju nůž, půjč mi ho. Nůž? Někde jsem ho nejspíš nechal. Asi na velbloudovi. Tam ne, bajonet, podej mi ho. Jo. Tady je. Tam toho chlapa od někud znám, ty ne? Možná, že od vidění. Jdeme na to. Pojď. Tak šup, hoď tam ten granát. Granát? Jo, hned to bude. Co je ti?
On mě tam uvnitř napadnul jako první. A ta bomba? Kde máš granát? Ten mi spadl dovnitř. Tak uděláme další díru. Jo, vrazíme tam, najdeme granát a vyhodíme ho do vzduchu. A co když přitom zařveme taky my? Je to sebevražedný poslání, hele. No, zapomněl jsem, takže... Hej, můžeš? Jdem! Zalegí! Ten granát vezmu. Poslyš, tam ta modrá se na mě dívala tak zvláštně, jako by mě chtěla znásilnit. Halo, granát. Ten granát. Mám ho. Bacha, elbaka, košík. Dobrý nápad. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Osm a půl. 9, 11. Odjistil jsi rozbušku? Co? Jakou rozbušku myslíš? Já jsem zapomněl. Tak pojď, musíme spát. Proč mi to neřekl? No, je mi to jasný, jo. Jo, zařídíme to, nebojte se, nebojte. Můžete si spolehnout. Máš mysl naléhat. Ale já nemluvím arabsky, ty kuku jeden tušatá. Jo, nemluvím arabsky, rozumíš? Jo, tak už neotravuj, je? Poslyš, uvnitř košíku pruhána? Aha, jejda, granát! Dej ho sem! On má granát! Já mám v kalhotách! Zahodím ho! Jedeš ten granát! Klus mi do rukávu! Kde je? Já to potvoru nemůžu už jinak. Nejde to! A to není on. Klouže! Mám ho! Tady je! Co mi to dáváš, Aurexi? To máš, to je zase ten had. Hodím ho, zahodím ho, co je? Hážu. Jsme zachráněni.
slyšel jsi? Přichází naše velká chvíle, musíme se chovat jako hrdinové. Dobře. Připravený? Jo, jsem. Poslyš, copak ty nemáš vůbec strach? Ne. Ale co je to tu tak cítit? Trošku jsem se připosral. Naše poslední jídlo. Opravdu? Já mám strach, že to nezvládnu. Jsi legionář, jsi hrdina. Ale ne, tak to nemyslím. Mě totiž nechutá rejže. Co takhle dvě pěkný kočky, osmnáctky, to by si zdal, viď? Třeba dvě blondýnky. Blondýnky. Co je? Odvazuje nás, tady ta s tím zvláštním pohledem. A je to? Dovolte mi otázku, slečno. Vy to děláte pro mě z lásky, ne? Ne, z vděčnosti. Vždyť. Vy jste advokát. To je advokát. Ne, ex-advokát. Nyní jsem Syneba, favoritka toho nejvyššího. Díky vám se můj život změnil. Až teď se mohu naplno realizovat. Tohle je vaše. Dlužím vám to. Děkuju. My máme svoje, které ještě občas fungují. Co to? Pilník. To je přece pilník na přepilování mříží. To nemůžeme přijmout. Co? Jsme legionáři. Za prohru zaplatíme třeba zastřelení. Ne, to ne, moment, slečno. Chci říct, pane advokáte, víte, to si myslí on. Já bych nebyl, tak já bych ten pilník... Nebudete zastřelení. U nás máme jiné zvyky. Pojďte, něco vám ukážu. Říkal jsem, jsou to civilizovaní lidi, nesmíš dát na první dojem. To je klika. My narážíme na kůl. Nás narazíte na kůl? S náma ale mluvili o zastřelení. Nemám rád, když se mi každou chvíli nabízí něco jiného. No právě. Nejsem ten pilník, favorite. Dobře, tak tedy. Jo. Hodně štěstí. Jo, tak vám taky. Začínám mít doopravdy žízeň. Ještě, že mám to hedvábný prádlo. Počkej, mám trošku písku v botě. Co? Tak jo. Co teď? Nechali tady klíček. Zázrak. Jenom kousek, jo? Toho svatý obče, mějte slitování! V naší přehlídce nejvýznamnějších sportovních událostí roku se dostáváme k slavnostnímu vyhlášení vítězů rally Paříž-Dakar. You are the champion.
Dopřejte svým dětem nejkrásnější vánoční dárek. Fotografii se sobem. Perfektní vánoční dárek pro vaše dítě. Fotografie se sobem. S vánočním sobem. Navždy si zapamatuj tento magický okamžik. Udělejte fotografie s vánočním sobem. Fotografie se sobem pro vaše dítě. Nejlepší vánoční překvapení. Nejkrásnější fotografie je vaše dítě a sob. Se sobem, chci se s ním vyfotit. Nevidíš, že to není pravý sob, ale osel? Dovolte, proč se do toho pletete? Kdo jste? Veterinář nebo hlídač v zoo? A nebo laponec? Ne, tak to ne, ale... Tak jak si dovolujete pomlouvat našeho soba? Vždyť je to jasný. Vždyť prostě proto, že to není žádný sob, ale osel. Toho poznám nadal. Dejte na moji radu a jděte se podívat do zrcadla. Jdeme, Marko, fotografie se sobem. Pomozte tomu pánovi, prosím vás. Děkuji vám za fotografie se sobem, pomozte těm dvěma pánům, prosím, děkuji. Fotografie se sobem, těm pánům, ať se tady tak neválej, děkuji. Šmarja, pánu, co s těma chlapama je? Tak do toho, chlapečku, hopla. A teď se vyfotíme, Santa Clausy, běžte na svý místo. Uhněte, tady a usmívat se, nehýbat se. Dejte pozor na blesk. Pomoc! Marko! Uděláme radši Marko! Ještě jednu, možná bude rozmazaná. Úsměv. Ještě jednou, tati. Co? Chci ještě jednu fotku na sobu. To určitě. Půjdeme, tady se nedá pracovat, tady je moc velký kravál. A lidi tu padají jak mouchy. Pánové! Co ještě? Právě vás hledám. Co byste rád? Jsem majordomu soudce Masobria. Jsem pověřen najmout Santa Clause pro soukromou slavnost v jeho vile. Vy ale máte štěstí. Ale my dva pracujeme pohromadě. Ovšem, Santa Claus chodívá sám. Ale prosím vás, co pak je na to nějaký zákon? Ne, takže my jsme dva a my vždycky pracujeme spolu. Potřebuju jednoho za milion lir. Tak o to nemáme zájem. No, omluvte nás na chvíli, můžeš? Proč bychom se nemohli rozdělit? Promiň, proč zrovna na štědrý večer? Kšeft je kšeft. Dobře, ale Vánoce jsou Vánoce. A milion lir je milion lir. Tak co? Hned jsem u vás, pane. A proč právě ty? Kdo řekl, že to máš být zrovna ty? Dobře, tak budem losovat. Dej mi nějakou minci. Tady. Hlava nebo orel? Hlava. Promiňte, dej mi ještě jednu. To byla poslední. Dobře, tak se rozpočítáme. Začneme u tebe. Na sedm. 1, 2, 3, 4, 5. Šest. 6 a 7. A proč jsi počítal i jeho? Vyhrál jsem to já, takže půjdu já. Dobře, vyhrál jsi, ale co bude dnes se mnou? Tak pojď! Dělej, vystupuj a netrucuj. Vidíš ten barák? A krásný trávník? No tak, pojď, to je ono. Pojď! Půjdeme vchodem pro služebnictvo, aby nás hned neviděli. Ale soba nechám radši tady, mohl by vám tam udělat koblihu. Půjdu napřed. Počkej tu na mě a uprav se trochu. Narovnej si ty parohy, rozumíš? Pojďte dál, prosím. Jako doma. Prosím. Tak tedy, jak jsem říkal, pan soudce Masobrio chce překvapit svoje vnoučátka. Jo. Takže, jakmile se přiblíží půlnoc, naskládáte všechny tyhle dárky do pytle. Jo. Až se rodina shromáždí u stromečku a děti začnou zpívat vánoční koledy, vy pojďte se mnou. Vy budete zatím schovaný tady za těmito dveřmi. Jo. A pak se náhle objevíte a rozdáte všem dárky. Jasné? Jo. Zvládnete to? Ale jo, a to všechno za milion? Ovšem. Tak jsme se dohodli, ne? Jo, ale písemně nemám v ruce nic, že? A to je pravda. Zajdu pro soba, už se vyvenčil. Prosím. Co
Co je to za jednání milion lir pro dva? Ten milion sice skončí u mě, ale stejně je to zlodějna, že jo? Co pak já vím, kolik bere takový sob? Ale ty co? Řeknem si to na rovinu, ty stejně nejsi sob. Pojď. Co to bylo? Běž, dělej, dělej, je průvan. Řekl jsem ti, že máš počkat doma. Doma? Doma? Ale kde to je? No jo, my domov nemáme. Ne, poslyš, když už jsem tady, tak bych ti mohl třeba s něčím pomoct. Pomoct? Podívej, co jsi tu udělal za bordel. Odkud se mám teď podle tebe náhle objevit? Pokusím se něco vymyslet. Moment, jo. Třeba bys mohl, aby si překvapil, přijít například od někud, moment. Možná bys mohl, ne. A jasně, už jsem na to přišel. Ty sem vejdeš z krbu. Jo, typický komínový nástup. Skvělý. Jo. Je to klasika, Santa přece vždycky chodí komínem. Ještě, že mě to napadlo. No, ale to jsem přece vymyslel já. Nastrkáme dárky do pytle a vylezem na střechu. Jo, nastrkáme dárky na střechu a vlezem si do pytle. Velmi šťastný, že jsme se tady dnes všichni sešli. Už se těším. Já neznám opravdu nic krásnějšího, než jsem podle mě ten výslovný. Ale já ano. Je tu dědeček, je tu dědeček. Půjdeme popřát dědečkovi. Ano, pojďme. Veselé Vánoce. Veselé Vánoce. Veselé papa. Vánoce. Veselé Vánoce, pane soudce. Veselé Vánoce, papa. Je to pravda, že nám letos přinese vánoční dárky Santa Claus osobně? Není a sladký. Poslali jste mu psaníčka s přáním, co byste chtěli? Ano. Tak určitě přijde. Zlatička. Jsou po tobě, Francesco. Slyším hudbu. Jo, to je ono, hoď do lupitel. Počkej. Dej. Do prdele, zachytil se. Jak se mohl zachytit? Drž mě, lezu tam. Jo. Ne, abys mě pustil. Thank you.
nemůžu najít toho Santu. Jak nemůžeš? Věděl jsem, že to spackáš. Ještě kousek. To nepůjde. Povolím asi to, to nezvládnu. Neudržím tě. Zkus to. To má znamenat. Všechno nejlepší, hlavně zdraví. Jo. A hlavně. Co? Veselý Velikonoce. Vyžeňte ty kreteny. No dovolte, zrovna jsme přišli. Nemůžeme je vyhodit, dědo. Jsou to přece vánoční santové. Či to byl nápad s tím komínem? Ale to je klasika. Promiňte, ale my nemůžeme za to, že nečistíte komíny. Jo, je to strašně zasviněný. Dědečku, hlavně ať se na nás Santa Clausové nehněvají. Dobrá, ale proč jste tady dva? Ne, protože... to je v rámci zlepšení služeb, rozhodli to nahoře. Úplně nahoře. Tak koukejte rozdat dárky a vypadněte odsud. No, samozřejmě, s největší radostí. Tenhle pěkný balíček je pro... Viktorka. Mink. Ano, Mink. Viděl jsi to, Santa rozbil čínskou vázu. No, pardon, hezký Vánoce a šťastný nový rok. Tady je dárek pro Viktorka. Tu máš, chlapče. Děkuju. Prý pro Francesku. Aha, to je pěkné. Pro mě. Zbožňuji dárky a překvapení. Šampaňské. O, bože. Tak přikryjte ji, Neznám, ale když to chcete. Děti, jděte do pokoje. Nechte na ně něco hodit. Pane, uvádíte. Já bych ji přikryl, to dělám. No, já? Jak si přijete? Vás se nemyslel. Rychle. Jo, na madam koberec. Škoda. Tenhle ten koberec, pozor, počkejte. Co to děláte? Dejte ty ruce pryč. Slyšíte? Tohle nemůžete dělat. Je to moje žena. Tak, koberec není nejlepší nápad. Tady najdeme něco lepšího. Co? Obrus. Tenhle ten obrus. Tohle je lepší. Naše lampa. Lampa. Jak vypadá? Jako haremová tanečnice. Pro Šarlotko? To autíčko nefunguje. Aha, podíváme se na to, pojď. Další krásný dáreček, no co tu máme, ten je... Pro babičku. To jsem já. Nejspíš nová zubní protéza. To je dárek ode mě, mama. Děkuji, můj synáčku. A teď se podíváme, co tomu schází. Koukneme se, proč to ovládání nefunguje. A teď už by to mělo jít. Pane soudce! Pane soudce! Bože! Synáčku! Jak se to zaseklo. Jsi zase skoro nahá. Přikryjte ji. Zase? Já to zvládnu, madam, to uvidíte. Moment, pane. Vás neměli svázat. Vypadněte od ní, okamžitě. A ty, jdi nahoru do pokoje, ty nestydo. Pohovka, moje pohovka. Všechno nám tady zničí. Pomoc. O ne, co to je? Kapodimonte ho, ne. Nízky, ale nejde to sundat! Boží! Uhaste to, dělo! Zachovejte klid, my se o to postaráme! Jen klid, to si chcete dělat, vy ničemové! My to uhasíme! Vaše vina! Tímhle obrazem! Ne! Co bych nestrkal, ty nymfomanko? Zakrý se! Ne, prosím! Ne! Pikasa, prosím! Ale olej, který se hoří! Tím to uhasíme! Dělejte! Tak hoďte se svou důležitou! Já to můžu být! Ovšem, pozběžte si! Pozběžte si! Pozběžte si! A jdeme na to! Ten oheň mě úplně rozohnil! Můj manžel mě zabije! Tak ho oflambujeme a bude to! Tak dost, vy ignoranti! Zavolejte hasiče! Na co volat blbý hasiče, když je všechno pod kontrolou? Pojďte za mnou! Rychle, tudy! Další Mink! Ani Mink! Mluvím s policií, pomozte!
Přijďte okamžitě na Via Martello 12. Proč obtěžujete veřejný služby? Jsme tady my se o to postaráme. Tady je další ohnisko. Tak, a je. A další ohnisko. Už se tady, Klid, klid, to chce klid, hlavně klídek. Schovej se za dveří, nemůžu vidět, jak se mokrá. To jsou poslední ohniska požáru a pak už budeme hotoví. Utečte! Pánové, jsme tu byli první. Tak koukejte vypadnout! Panstvo, požár byl zkrocen. Bravo! Zdá se, že je tu klid. Tak, teď, když je všechno v pořádku a oheň je uhašený, ano, je na čase, úplně, abychom se rozloučili a poděkovali za pozvání na rodinný večírek. Tak na viděnou a děkuji. Na viděnou, Eminence. Člověku ani nepodají ruku. Fajn, na viděnou a gratuluji k vaší nádherné vánoční oslavě a přeji vám všechno nejlepší do nového roku. Velmi pěkná oslava, tak na viděnou. Máme asi stejnou cestu. Mohu vás svést? Jo, nastupte si první, ano. Svezeme se? Příjemnou zábavu. Vám přijde taková malá fakturka. Naše auto! Všem hlídkám, dva maskovaní zločinci nám ukradli vůz. Postavte zátarasy! Pozor! Zátaras do prdele práce! Podívej! Panenka Maria! To Ježíška ne! Panáčku! Ne. Můžem nastoupit, souvej. Co to má znamenat? Promiňte. Omluvte nás, vážení cestující, promiňte, ale příští stanici vystupujem. Nevystupujte předními dveřmi. A promiňte. A okamžitě vycouváme, ano. S dovolením. Policejní zátaras, pozor! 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 Cesty! Půjdete nám! Který je náš plakát? A? Nevím. Tenhle? Ne. Tenhle! Ha! To je on! Ten to je! Šťastný a suchý v plenkách. Vystěhovali nás. Jo. Dem. Všude se nemá nejlíp! Tak, máme právě venstí! Tohle tady nemá být! Tady ale má, co? Vyházíme to pryč! Všechno, co se mě patří pryč! Vy taky, madam, vy taky! Nevěřte se to, jo?
bezva. Vůz je tady, ale oni ne. Někam zmizeli. Přece se nevypařili. Bláznivá komedie 3. Konečně jsme doma. Konec. V českém znění Václav Postránecký, Jaromír Meduna, Ladislav Cigánek, Hana Talpová, Oto Rošecký, Radka Stupková, Radana Hermanová, Oldřich Vlach, Pavel Šrom, Vladimír Kudla, Jan Šimik, Jolana Smičková, Ivan Jurka, Bohuslav Kalva, Zdeněk Hes, Otmar Brancuský, Lukáš Křišťan, Filip Kráčmar, Lucie Rusiňáková, Betka Bubníková, Jindřich Žampa a další. Překlad Božena Maršálková, úprava dialogů Soňa Bubníková, zvuk Pavel Špatný, vedoucí výroby Hana Všolková, režie českého znění Gustav Bubník, producent české verze Stanislav Všolek, AV Studio Praha.